Tam došáhnu. Počkej. 3D to děláš? To je Kuba a on vylez na vysokou to a tady je Houšek. Ano, hele. Počkej, stoupni se jakoby na tu. Asi to bylo samý. A zkus se mi dotknout, drž se větve pořádně, ať se nezraní. To bude umělecký dílo, to by neuměl ani školený kameraman. Ty nemáš kam dát hnátu. Hele, počkejte, já musím jít dál, abych viděl ten pás ze 4 metrů. Počkej. Já nechci, abys mě držel, jenom se mi dotkni. Já nechci, abys mě chytal, to je nebezpečný. Jenom se mi dotkni, jestli tam došáhnu. Koukej. Máš stejně... To došáhnu, tak bych pryč. A o co ti jde? Abych viděl, jestli tam došáhnu. Zálešáku, nech si podat tu ruku od něj, ty vole. Ne, to mě neudrží. Stejně mi neudrží, vole, akorát budu mít zablokovanou jednu ruku při pádu, vole. Musíš jít nohou. Nohou udělej krok, ty vole. Udělej hlavně nohou krok, ty vole. Lunterko, zavolej se. Hele, to je fakt hovado. Neříkejte slovo jako vejška a hovado. Dělej. Běž si ho pekat bustále. Ale Chytni se tady, jak je vychoditím. Ne, nechytneš, to jsou jenom věci. Nebyl to na fakt na internet. Netoč mi, až ti řeknu. Ouček, ještě zkus šáhnout. Ten půjde. Tak já tam došáhnu, ču. nohou hlavně je. Hlavně udělej ten krok nohou. Ať se opřeš. Ouček, tak mě fakt chytej, jo. Proč se všichni chodí tak nebylo? Jdete se bavit, ty vole. Barny pečeš. Dej se nohou, ruku. Já tam došáhnu. Ouček, pohni. Já tam skočím. Já tě chytnu a to jde uvědomit. Já tak skočím jako v těch filmech. Hele, Ale ty jsi mi přebral velký. Frisko. Reklama bez zábrany. Šumele, já skočím. Chytnu se tamhle toho stromu. To je jakoby jeden ten samý strom, co na něm stojí. Já tady zůstanu až. Tady je hnátu, vole. Ty tam máš hrátu, ty vole. Sem jdej, vole. Tam máš nohu. Tak počkej, tak stoupni si na tam půjdete. Tam vylez, ty vole. To je zázrak, víš? Ty tu nohu nedáš pryč. Co chceš? Já tam skočím. Tam neskákejme, udělej dřív krok jenom ne. Víš, jak je to hrozný. Co? Šlápni na vodu, vole. A skočíš, jo? A co když se nechytneš? Ježišmarja, neříkej mu to. A co když tam nedošáhnu? Ježiš, Dělej. to nedá, to bude trvat. Protože mu neříkej, to nedá, ty vole. To bude trvat. Ty vole. Hej. Hej! Já to asi spustím, vole. Když já nevím. Radši se spust. Já bych to taky radši. Já bych to radši, ty vole. To se neudržím, tohle si šikovná. Když se takhle natáhne. Já bych takhle spadl. Ouček, tak ty tu nohu Barny nedáš. běž pít busty. Jo, ty než bys zůstej, prosím mě, pojď se rozhrát. A ty tvý rady. Jste hrozně nebezpečný s tou vědomí. Zlatí pojišťovna, už bude pocity pomáhat. To bude. Ten kozel má spadnul. A udělá krok, ne? Ty nejdřív musíš udělat prostě krok. Bej tam, Já se bojím tam vlít nahoru. hele, nejdřív musíš být takhle, ne? Takhle musíš udělat krok a pak se teprve přitáhneš, ne? Tu jednu nohu nech vzadu prostě. Udělej jako rozštěp takovej. Dělej, já takový rozštěp, ale zase nevím, já udělám rozštěp takhle. No to stačí, to větší dálka není. Kdo tu dneska není, tak opravdu zaváhal. Barny, dělej, běž pít. Nebezpečný. Co to bylo za blbý nápad? Běž na videu. A já vím, to dopadne jako to, jsi ze Stallonem, až se bude na ten horák, vole, jako... Jo, cliffhanger! Hele, cliffhanger! Hele, tak čum, tak teďkon. Odpočítám. 1, 2. Tak počkej, si dáme tomu. Běž pít, to bude za dlouho, běž, já ti to pak pustím, to bude za Tam dlouho. na zvrácení, že jsem byl ale podnapile, jo? To tady, teď to je slyšet. Pojď, Tak to tam ale napil. tady se obejmi, normálně se obejmi, vole, jak je chytím, vole, já tě jako Ale já zarazím o tvůj pupek. Ještě si dáš na péru, jako Teď zhubnul 2 kila, dělej. Ale na hlavě ti říkám, to ti nestačí. Tam na ty díry bych se on tě bude chytat, nebo... Kubo, už se těšíš, až narazí. Proč si nejdete opejkat busty? On se jí zvedl, ne? Zmrtvýho, už tam ten tam jedinej seděl. Kubo, Co? už se těšíš, že narazíš koule mamu. Ty jsem zrovna chtěl skočit, ty vole, proč ty na mě mluvíš? Musíš čípeny stejně ty.
Houšek, ať udělej normálně krok prostě, to nedáš jinak. Tak pojď sem, udělej. Nech tu jednu nohu. Musíš se strčit tady, přichat se stopu, že by se tam dostal. Ale to já nezvládnu, tak dělej, tak ty kon. Dej tu nohu pryč. Jako, já si myslím, že tam šlápnu na tvojí nohu. Smetili mi noha po Ady, je. Ale tak já to udělám jinak. Ne, neudělám to si. Hele, tamhle, uhni, já tam skočím na tamhle tu větev, jak se držíš tou... Ty blbečku, že skočíš, vole, půl metru sem, vole, chceš skočit 3 metry na tady tu větev, jo? Tady se škrtí, dělej. Tohle jsou si, já jsem. Jde někdo? Kde? Nechci se Zamávej radši radši se spust. Já se bojím spustit, Kárko, to je sešikmená rovina. To je nebezpečný, vole. Pojď. Má, Houšky už jdou. Teď chvilku počkej půl hodiny, nech už jdou. Tak máš větší. Jako sebovka, tak jo. dělej. Já bych nechtěla být Pojď tak sem a děvčíka. já tam... Já bych taky možná nechci Ne, být, dělej. aby jsem napjatá. Jak se to nebaví, pojď. Mě taky to nebaví. Kluci, už je to trapný 6 minut. To je slušný video, to bude na to. Dělej, tady dáš mátu. Tam máš na... Taky byla. Hele, tak čum, Houšek, teď kondu, ale bez prdele, přísám. Takhle, Já taky 3, stejně. 2, já tam prostě nemůžu. To prostě nejde. Já prostě nemůžu zabočit doleva. Tak čum, Houšek, já tady... Hele, podrž mi hodinka, ať mi nerozumím. Ne, Klárko, chytej, vole, nemůžu. Já budu ty hodíš do psa. Au. To jsou od nás tady, ty. To je budoucí vdova. Ona není se mnou. Čum, Houšek, já tam normálně sklopím a tam musím došáhnout. To nemůže mít větší duch, jak moje... Ty jo, já doufám, že se nezlomí vás. To by bylo docela Už mi to říká. No mé Kubo, chyť se ho prostě a udělej krok. Chyť se ho, on není zase tak jako pevný. Je, on je pevnej, to je houška prostě. Krok sem, vole, on jak se to... Jemu se klepe jenom břicho houškovi, jinak je pevnej. Kráva, že to je verča. Já to vidím. Já poznám. Večer, nesměj se. Jako se má spadnout. Já se fakt bojím, ty vole, abych se chytnul ty Ty hele, už si tam, tak se normálně zhoupni prostě, takhle se toho dotkni. Hele, udělej tohle, koukej. co dělat. Takhle jakože to a dotkni se prostě té větve, takhle jak chci. Jako nemám se pouštět nohama? Ne. Jo, jsem furt držet, jo. Jednou nohou a 2 rukama. Proč mi říkáte takový věci? Já bych tam, nech tam jednu nohu a oběma rukama se opři o to, o tu větev. No, přesně tak, přesně tak. Je 98 cm. Udělej to, co říká houška, vole. To je jasný. A teďko moje tělo má 1,80 m, takže já tam musím došáhnout prostě. Udělej to, co říká houška. Co on dělá? Tu nohu. Tak, a opři se rukama o tu větev. Úplný nápad. Opři se rukama o větev a levou nohu dej tam. To čistý jak v tom YouTube, vole, jak tam pouštějí ty zmrdy, jak se vždycky zabijou, ne? Akorát teď to budeš už nebo po 7 minut zkrátit, vole, dělej. Akorát na to budu muset koukat já v nemocnici. Otevřeme ještě další ty, vás toho myslím. Tak teď dělej, už teď to přijde. Ti říkám, udělej tu nohu a opři se o to. Neskákej prostě, to se nechytneš. Já jsem nechtěl skákat, já jsem si chtěl jenom položit. No, polož se, no. Polož se a jednu nohu tam opři. Poušek, ty mě neudržíš, ty si nemůžeš věřit. Ty vole, už teď se tě udrží. Jemu se klepe jenom břicho. Mám přísám strach, tak jako jdu. Teď jdu. Uá, jsem to přiměl! Jo! Vůbec jsem Po 9 minutách strachu. Ale tady je důležitý ty 20 posledních vteřin. Ty vystříháme zbytek. A teď já, jo. Teď vám ukážu příklad. Tak, teď si to mám. Teď si se mnou zomíjete, tím vám budu mrzát. Ano, děkujeme. Čumte, hele, teď ještě točíš zbytek, no koukejte, vidíte to, hele jo? Udělám maximální. A teď nevím jak dolů. Rokunda je opravdu vysoká. Pojďme si toho opřít. Takhle je to 2 metry. Au! 2 metry a ještě je to takhle nahoru. Ano, nashledanou.